Nábřeží řeky Mže pod Tachovským zámkem prochází v současné době razantní úpravou. Město tady buduje z brusu nový chodník. Ten by měl být na rozdíl od dosavadní cesty pro pěší bez problémů průchozí za každého počasí. Hlavním důvodem byly neustále připomínky, dotazy, upozornění na tvořící se louže a tím pádem i následně bláto. Tak jsme se rozhodli to opravit jednou proždy a natrvalo a byla ta zvolena po konzultaci s památkáři tady ta varianta. Louže tady vznikaly po každém větším dešti. Jejich průběžné zasypávání bylo v podstatě bez efektu. Ano, vždycky se to na jednom místě vysypalo a hned vedle se vytvořila další louže, takže to nemělo řešení. Proto jsme se rozhodli pro vytvoření tohoto chodníčku. Práce na nábřeží nedaleko centra začaly zhruba v polovině října. V současné době jdou do finiše. Obrubníky nového chodníku tvoří kamenné kostky. Samotný povrch je z takzvaných kamenných odseků. K tomu ještě přijdou drobné terénní úpravy bez zásahu do zeleně a mobiliáře. Nový chodník u řeky by měl být kompletně hotový do poloviny listopadu. Město za něj zaplatí zhruba 1 000 000 korun. Zatímco tato akce je těsně před dokončením, další týkající se také řeky Mže se aktuálně připravuje. Kompletní rekonstrukce se v jejím rámci dočká jez mezi zámeckým mlýnem a tenisovými kurty a také přilehlý náhon. V tomto případě je hlavním důvodem havarijní stav. Ten jez opravdu není v dobrém stavu, protože i pokud se podíváte z té rampičky, tak je vidět pronikající voda skrz kamenné zdivo. Rozhodli jsme se proto celý jez opravit a bylo na to vypsáno výběrové řízení. Celý jez bude v rámci akce rozebrán a následně znovu postaven. Pronikající voda by totiž mohla způsobit jeho zborcení. Náhodou se to dotkne v té míře, že ve spolupráci s Českým rybářským svazem bude nutno odlovit chráněné druhy jako mihule a podobně. Budou přeneseny výš, celý ten úsek opravovaný se musí zatrubnit, aby tekla voda dál na vedlejší sádky a pak se opraví celý jez. Chystaná rekonstrukce by měla podle místostarosty města vyřešit také neustálé problémy s přítokem vody k nedalekému mlýnskému kolu i do zmíněných sádek. Výběrové řízení na akci bylo ukončeno na začátku října. Přihlásila se firma, s kterou už máme zkušenosti, velmi dobré zkušenosti, prováděli nám revitalizaci rybníka v ulici Petra Jelivínského, takže nemáme obav, že by to špatně dopadlo. Samotná realizace bude probíhat v průběhu celého příštího roku. Předpokládané náklady na opravu jezu a náhonu jsou vyčísleny na 2 900 000 korun.